trophy music. Phenomenon. Disrespect's a no-no, I'm far from a homo. I see things coming, my heart pump no dose. Alpha male ego, refuse to be played. Though I'm old in years, some things don't change. Bad habits die hard in regards to Bruce Willis. Not a felon, don't cop please for my life to no killer. Don't vibe for the limelight, speaking metaphoric like the Greek god name, I'm low-key for me. Felix, mrtvý. Já to vidím rukama. Čau, já jsem Kuba. Čau, já jsem Mike. A já jsem to a mami ti přejem, Tommy. Všechno nejlepší. Hodně zdraví. Kouká se na nás blbně ta babička a máme tě rádi. A přeju hodně štěstí v tom slavném týmu Fluent. Tričko už mám hotový. Jo. Takže, jak jsem říkal, hodně štěstí, hodně backflipu a hodně zdraví. Peace. Čau.